Takže čaute lidi, vítám vás v dnešním videu a v dnešním videjku mi už hodně lidí psalo, že jsem to furt nezakřičela, protože jsem natočila video vlastně, kde se jmenuje Brumík a řekla jsem, že pokud tady bude 50 lajků, takže to zařvu z balkonu. Ale ono už tam je 57 nebo 58 lajků a já se reálně stydím, takže počkám, až všichni odejdou a prostě to zakřičím, ale fakt se stydím. A tady mě hlavně lidi sledují, já se fakt bojím. Já počkám, až odejdou. Já se fakt stydím. Ale počkejte, víte co, až odejdou, tak já vám zase to se ukážu, takže lidi asi jdem na to, už odešli, takže jdem na to. Ale nebudu řvát, jo, prostě to normálně jako řeknu. Ale budu se snažit tak, ať mě neslyší všichni. Ale počkejte, tam jde možná moje kamoška. Ne, dobré, tak jdem na to. 3, 2, 1, teď. Bambitka v ruce, za pasem dýka, komi Brumíka! Tak už jsem to zařvala. Ty vogo. Dobré lidi, už jsem to splnila. Radši už nic takového dělat nebudu, protože ne. Takže čau.